nechoď tak blízko do toho foťáku. Budeš tam vypadat jak tepláš. Co se tady brdáš, ty vole? Tyjo. No kocourku, co to je? No jo, to víš, že se lízáš. Do koho pak seš ty zamilovaný, kocourku? Ne, snad do Adama Kohoutka. Nebo že by do Pavla Bambuška? No to je taky možný, kocourku. No kocourku, ahoj. Ty se lízáš, viď. Ty jsi ještě takový kotě, no ještě nerozumíš. Ahoj kočičko, to víš, že máš na hlavě mrkev. To víš, že je na hlavě mrkev, tvá mrkev voní. Voní mrkev, ano. Ano, lísej ty mrtko jedna. Jo, teď se lízáš pochádně. O. Tam ne! No jo, kocourku, to víš, že jo. No teď jsi sedl jako pravý kocour. Ty jsi krásně vonavej od hoven. Ty krásně sedíš. Ty krásně voníš hovnama. Ty jo, ty jdeš chrápat. No jo. Zamňaukej. To víš, že jo, kocourku. Tak jo, ahoj.